Ahoj, jmenuji se Pavel Minář a jsem IT poradce se specializací na Google Apps, které implementuji a školím. Já jsem si dneska pozval tady k rozhovoru velice vzácného hosta. Je to můj kamarád, 100% profesionál, Pavel Minář. Pavle, vítej. Ahoj. Děkuji, že jsi přijal moje pozvání a že jsi svolil k tomu jako sdílet něco ze svých zkušeností podnikatelských. Tady tyhle ty rozhovory mají téma, jak podnikají profesionálové. To znamená, mým cílem je vysvětlit trošku to, co vy vlastně profíci děláte, skutečně, jak vypadá váš den, jak strukturujete třeba svůj čas, co všechno tahle ta práce obnáší. A hnedka na začátku bych se tě zeptal, co vlastně děláš a jak jsi se k tomu dostal. Oříšek se hrnul to v jedné, dvěma větama, ale pomáhám vlastně firmám s problémy s počítači a specializuji se na Google Apps, takže pokud bys potřeboval třeba převést firmu do Google Apps, já ti pomůžu jak s tou technickou částí, tak ti třeba zaměstnance nebo tebe jako freelancera proškolím, abys mohl pracovat odkudkoliv, z jakéhokoliv zařízení a měl třeba veškerou svoji firmní agendu k dispozici kdekoliv. Proč jsi vybral na tuhle tu platformu? Proč, jak jsi dospěl k tomu, že jsi řekl, to, měl jsi takhle, měl jsi, když jsi šel na volnou nohu, jaký byl ten příběh? Měl jsi podnikatelský záměr a řekl jsi, budu dělat Google Apps, nebo to vzniklo nějak jiným způsobem, jaká byla ta cesta? Jo, třeba řekněme pro někoho, kdo dělá do IT a uvažuje, že by posunul něco ve své kariéře, jakým způsobem to bylo u tebe? Hele, já to měl strašně jednoduchý, protože po 18 letech v IT firmě jsem totálně vyhořel. Jsem prostě byl ať psychickým, tak fyzickým stavu na tom velmi špatně. A jednou krásného dne jsem se rozhodl, že potřeba opravdu dát změnu, dal jsem výpověď a teď jsem přemýšlel, co bude. Čekal, že třeba se ozvou z Microsoftu, abych pro ně pracoval, nebo z Googlu. Ještě třeba Skype se mi tenkrát líbil, protože má kanceláře tady v Brně. Ale ono se nic moc nedělo, tak jsem zašel na úřad, zařídil jsem si živnostenský list, nechal jsem si tam napsat činnosti, které mají blízko k počítačům, no a byl ze mě podnikatel. Tenkrát jsem si myslel, že jako je potřeba mít to SROčko, abych byl podnikatel. A posledně jsem zjistil, že mohu dělat na živnost, těmhle těm věcem jsem vůbec nerozuměl v té době, no a začal jsem takhle podnikat. A jaký byl ten začátek? Sranda. Jako já jsem seděl v kanceláři, musel jsem mít kancelář jako podnikatel, že jo, jsem si pronajal kancelář a teď jsem tam seděl. Neměl jsem teda ten telefon velký, já měl jsem mobil, měl jsem e-mail, čekal jsem, jako když se ozvou klienti, že potřebují moje služby. Byly ze začátku ty služby už takhle nastavené, nebo si nabízel něco jiného, nebo s čím jsi do toho šel, co byla ta tvoje taková ta prvotní vize, jako, a jak se naplnila, řekněme? A moje prvotní vize byla absolutně nulová, jsem netušil, co vlastně chci dělat. Tím pádem klienti se neozvali, protože nevěděli, co jim dokáží nabídnout. Dělal jsem v podstatě všechno a nic od WordPressu, newslettery. Trošičku jsem začal už nabízet Google Apps, respektive klienti to viděli u mě, že tuhleto technologii používám a chtěli to naimplementovat u sebe také. Ale neměl jsem prostě, dělal jsem všechno a nic, neměl jsem přesně daný. Co byl ten klíčový moment, kdy najednou došlo k tomu zúžení, k tomu zaměření a řekl jsi, jo, tohle to má potenciál, co tě přesvědčilo, nebo jaký byl impuls? Byl tam vůbec nějaký takový moment, nebo? Tam byly takové dvě věci. První byla náhoda, že kamarád, který pracuje v Google, mi přeposlal inzerát, že pražská firma, která implementuje Google Apps do velkých společností. Klidně jmenuji. Pražský Netmail, který třeba pomáhal České spořitelně s přechodem na Google Apps, Kofole a podobným velkým firmám, tak inzerovali, že zhání lektora, který by školil v těchto firmách. Že to je úplně neuvěřitelné, že ty ses vlastně stal z ajťáka, který vedl někde nějaké produktové oddělení další dobu, ty si vlastně dělal na pozici technického ředitele, pokud si dobře vzpomínám, a byla to firma Zoner, to taky není tajemství. Tak si se vlastně najednou stal lektorem. A dneska, jak řekněme, jak je to dlouho, co jsi začal tuhle tu činnost dělat?
Dva a půl roku. To znamená vlastně velice krátká doba. Z toho pohledu předpokládám, že to jako uběhlo asi hodně rychle, že se to hodně, hodně měnilo. Jak jsi vlastně na tom dneska? Kolik třeba máš těch školení za sebou, kolik se odškoluje lidí, kolik máš třeba klientů, jenom tak trošku pro představu. Hele, školení, zítra mám další školení a bude to mé jubilejní, budu mít za sebou 200 školení, na kterých jsem proškolil 1776 účastníků a ptal se na počet klientů. Momentálně mám ve svých kontaktech v kategorii klienti 131 klientů. Mm-hmm. Já když vlastně jsem s tebou měl příležitost párkrát spolupracovat, mě vždycky velice příjemně překvapilo, jak ty jsi systematický člověk, máš to prostě změřené, spočítané. To znamená, že u tebe je hodně, hodně dobrý to, že ty když mluvíš o podnikání nebo píšeš, tak jako nevycházíš z pocitu, vycházíš i trošku z nějakých dat, které si vedeš, nějakých záznamů. Mm-hmm. A možná teďka bych se chtěl trošku víc zeptat na to, jakým způsobem si řídíš svůj čas, jak řekněme, ladíš tu svoji produktivitu. Jak vypadá třeba tvůj běžný den? Hele, nejdřív těm aplikacím, nebo jak to organizuji. Asi nejpoužívanější aplikace, co používám na počítači, tak je Google Kalendář. Jako bez toho, abych se vůbec neobešel. A ať jsou to už schůzky s klienty, nebo třeba školení mám naplánované klidně na několik měsíců dopředu. Mm-hmm. Jsme s klientem dopředu domluvení na termínu, na místě. V tom Google kalendáři mám v podstatě cokoliv, co neudržím v hlavě. A já si spíš myslím, že ta hlava by se měla soustředit na to, co dělám. Měla by se soustředit na ty IT věci. O tobě je známo i to, že vlastně sdílíš svůj kalendář veřejně. Mm-hmm. Proč to děláš, nebo jak ti to funguje? Celkem jednoduché a lidé se na to často ptají, jestli nejsem blázen, že se můžete na mých webových stránkách podívat, jestli mám zrovna dneska školení nebo nemám a v kterém jsem městě. Já nesdílím teda veřejně informace o tom, co teď právě dělám, že teďka tady sedím s tebou a dělám tenhle ten rozhovor, ale klient vidí, že dneska od 11 do 1 hodiny tam mám nějaký blok obsazený a že jsem v Brně. On ví pak, že od té jedné hodiny tam mám 2 hodiny zase mezeru a pokud bych chtěl nějakou rychlou konzultaci nebo chtěl třeba školení na zítřek, tak uvidí, že zítra jsem třeba ve Vídni a celé dopoledne tam mám nějakou něco, neví co to je, ale pravděpodobně nebude u mě poptávat školení na zítřek. A díky tomu mě netelefonuje, nepíše mi mail, pokud bych chtěl školení rovnou na první dobrou si vybere on sám termín, který mu vyhovuje. A v finále mě to ušetří, já jsem to jenom zhrubý odhad, nějaký 2/3 mailů, telefonátů, kdy jsme se handrkovali o termín, kdyby bylo školení možné. Mm-hmm. To je skvělé. Já bych možná připomněl, že ten tvůj kalendář veřejný pro inspiraci je viditelný na stránkách minar.cz. Mm-hmm. www.minar.cz v sekci kontakt. Mm-hmm. Jaké další nástroje používáš vlastně pro to, abys ten svůj čas tak nějak dobře lépe řídil? Samozřejmě úkolovník, používám Todoist, ten jsem si vybral hlavně z toho důvodu, že má šablony. Já mám šablony procesů, pokud třeba organizuji své otevřené školení, tak jenom replikuji instanci toho procesu a vím, že mám rezervovat učebnu, že mám 14 dní před školením vystavit faktury, týden před školením objednat občerstvení, večer před školením se připomenout účastníkům. A že se máš vyspat třeba? Hele, to je odsud pocud. Některé věci v tom úkolovníku nemám. Víceméně jsou to pracovní věci a soukromí. Třeba moje dcery, mám 3letou a 6letou dceru, tak oni už mají svůj vlastní kalendář. A není to, že bych ten kalendář jim vytvořil a oni si to tam zapisují, ale třeba Klárka, když má, nevím, focení ve školce, paní učitelka nám řekne, za měsíc bude mít Klára focení ve školce, zapíše mi to do toho kalendáře, samozřejmě to neupozorňuje to mě nebo maminku, aby Klárka si vzala pěkné oblečení, ale je to zase takhle striktně naplánovaný, protože udržet to množství schůzek, to, co jsem se dohodnul s klienty v hlavě, to podle mě nejde. Nějaký papírový diář,
jsem příznivce těch novějších technologií. Já mohu potvrdit, že ti to funguje, jsi opravdu velice spolehlivý člověk, takže evidentně ten systém jakoby máš vymyšlený dobře. Ty jsi vlastně před časem publikoval takovou poměrně detailní, říkejme tomu, studii vlastně tvého vlastního času v průběhu jednoho roku. Mm-hmm. Jaký nástroj vlastně pro měření času používáš a jaké byly ty výsledky? Vlastně, mm-hmm. Jestli bys to mohl takhle jednou větou shrnout. Já používám Toggle, je to onlineový nástroj, v podstatě taková velmi jednoduchá aplikace, kde si nadefinujete klienty, nadefinuješ si projekty, na kterých pracuješ pro ty dané klienty a když začneš pracovat, tak to spustíš, když to ukončíš, tak to zastavíš. Já tam neměřím jenom pracovní čas, nebo čas, který strávím na projektech pro klienty, ale dávám tam cestování, vzdělávání, administrativu, moje oblíbené vystavování faktur, v podstatě jakákoliv činnost, která je spojená s podnikáním. No a mě třeba velmi překvapilo, že ten celkový čas, který podnikání věnuji, tak se dá krásně rozdělit na třetiny. Jedna třetina je opravdu to, co mi klienti zaplatí, to, co, když pracuji, tak... Fakturovaný čas. Další třetina, taková tam věc, co moc nemám rád, administrativa, smlouvy, cestování, přípravu, já to přípravu počítám, to je práce pro klienty, protože mi to ve finále musí ten klient zaplatit v té celkové částce. Třeba přípravu si nefakturuji, ale zahrnuji ji do cenotvorby. Jasně. No a poslední třetina, já tomu říkám investice do budoucnosti, a je to nějaké vzdělávání, psaní článků, osvěta, přednášení. I tohle to vlastně spadá do kategorie investice do budoucnosti. Tohle to velice pěkně koreluje vlastně s konceptem freelance portfolia nebo portfolia klientů, který rozvádí jako zakladatelka Freelancers Union ve své knize Freelancers Bible, kdy vlastně taky říká, že přinejmenším tu čtvrtinu času by měl freelancer, nezávislý profesionál investovat vlastně do svého budoucího rozvoje. To znamená věci, které teď nás neživí, ale někdy v budoucnu jakoby otevírají nové příležitosti a tak dále. To je úplně úžasné, že ty si k tomu vlastně dospěl sám intuitivně a tvoří to u tebe hodně velkou část toho času. Možná ještě, když se zastavím u té osobní produktivity, já vidím, že ty tady máš jako chytré Google hodinky, jakým způsobem to máš třeba propojeno s tím kalendářem, nebo... Hele, asi každý z vás, kdo používáte mobilní telefon, tak víte, kolikrát to vytahujete denně z kapsy, už jenom abyste se podívali, kolik je hodin, kdy máte další schůzku. A já mám rád, jako když třeba školím, tak nějaký svůj klid, takže třeba když mám školení, tak mám rozplánovaný, kdy se které části mám věnovat a na těch hodinkách vidím třeba aktuální schůzku, nebo za jak dlouho bude začínat aktuální schůzka. Teďka tady vidím, že za 197 minut vyzvedávám Klárku a Lišku ze školky. No ale jsem v klidu, tady je těch 197 minut, které tím můžu ještě věnovat. Nemusím na to myslet, v kolik jsem se domluvil s Ivanou, s manželkou, že holky vyzvednu tímto. Vy máte vlastně dvě malé dcerky. Mm-hmm. Jak vlastně rodina se nějak srovnává s tím tvým podnikáním? Já vím, že ty poměrně hodně cestuješ, trávíš dost času třeba na školeních, na výjezdech u klientů. Jak se ti to podařilo skloubit? Hele, dcery byl vlastně Klárka, tenkrát jsme ještě Lišku neměli, když jsem šel na volnou nohu, tak Klárka byl jeden z důvodů, proč jsem na tu volnou nohu šel. Protože jsem byl roztěkaný z té práce, přenášelo se to domů. Já jsem třeba, abych se zbavil stresu, tak jsem jezdil z práce a do práce na kole. V tom nejvyšším vrcholu jsem jezdil 50 km denně, abych se zbavil stresu. A samozřejmě ten stres jsem se úplně ho nezbavil, tak jsem to přenášel na rodinu. Takže teďka se snažím, co to je možné, tak trávit čas s rodinou. Ale jako nejde to vždycky. Zase na druhou stranu, díky tomu, že jsem na volné noze, tak si mohu dovolit, já nevím, odjet na 14 dní do Beskyd na chatu a jet tam s holkama, pracovat tam, ať už máme třeba s Ivanou, která je také na volné noze. Co dělá? Jestli můžeš zmínit? Ivana je stavební inženýr s tím, ale že má přesah do chytrých technologií, vlastně provozuje server www.genialnidum.cz, kde třeba radí klientům, jak mají používat, tady koukám zrovna termostatické hlavice, které nejsou zrovna moc chytré a dalo by se to vyřešit úplně krásně. Ta hlavice
snímá vnitřní teplotu, dá mm-hmm. se naprogramovat a sama se učí třeba mm-hmm. na zvyklosti toho uživatele, jakou má rád teplotu na spaní, jakou má rád teplotu na práci. Tebe paradoxně hodně lidí zná přes vlastně nějaký projekt, který děláš vlastně se svými dětmi, se svými dcerami. Jestli bys to mohl krátce zmínit? Jo, je to zase tady. Včera jsem potkal moji klientku v coworkingu v Praze, nebo klientku, a byla tam s novou kolegyní. Ta nová kolegyně říkala, já vás od někud znám. A jsem říkal, tyjo, zas. To se říká. A ten projekt je, nebo projekt, já tomu neříkám projekt, protože to vzniklo úplně náhodou. A Ivana, manželka, byla nějak nemocná, ležela v posteli a my jsme se s Klárkou tenkrát rozhodli, že mamince připravíme snídaní. A se tak nějak jako hráli s tou snídaní, byl z toho nějaký drak, který vylízá z jeskyně v jazyk, v oči ohnivý. Jsme vyloženě z okurky, z kusu papriky, z chleba vyrobili nějakou takovou hravou snídaní. Jo. Já jsem to začal fotit, dával jsem to nejdřív na svůj Facebook. Pak jsem jednou byl na víně s jedním nejmenovaným Robertem, který říkal, hele, zaregistruj si doménu, jestli si ji nezaregistruješ, doménu hravá snídaně, tak já zítra ráno, jak vstanu, tak si to zaregistruji a pak ti tu doménu prodám. To jsem neřekl. Řekl jsem to. Jo, tak dobrá. A mám ještě schovanou tu SMSku, když jsem ti posílal, hele, mám to zaregistrovaný, a ty jsi mi odpověděl, OK, tak si zaregistruješ ještě hravé snídaně a alternativu toho, té primární domény. No a začal jsem to dělat, udělal jsem nějaký web. A naraz jsme ozvali třeba z Českého rozhlasu. A teď jsme dělali rozhovor pro nějaký hobby magazín. A, ale na druhou stranu... Zkrátka pomohlo ti to hodně v podnikání. Pavle, já bych ještě to... možná úplně na závěr, protože už nás už trošku přetahujem. Chci se tě zeptat narychlo. Negativa v podnikání, co ti dneska vadí, to podnikání tobě docela šlapé, ale kdyby si měl zmínit, co jsou věci, které se k tým asi se úplně nesrovnal, krátce řekněme. Asi jedna z důležitých věcí, že vlastně jdu ze svojí kůží, se svým jménem na trh. Pokud bych udělal něco špatně, tak v podstatě končím. Nemůžu si dovolit udělat nějaký podraz na klienta, udělat něco špatného, porušit podnikatelskou etiku. Na druhou stranu je to fajn, protože když tu práci dělám poctivě, tak se mi to vrátí. Takže a ještě aspoň jednu další věc. A druhá věc, v podstatě čas. Vlastně pokud podnikám sám na sebe, tak jsem v práci pořád. Ano, mám to vymyšlený nějakým způsobem, že si můžu udělat opravdu. Ale je to neustálá výzva. Ale musím být klientům při ruce, musím se jim starat o ty projekty. Ale dělám to na sebe, neskutečně mě to baví. Jsem vždycky strašně rád hrál takové ty RPG hry na počítači, kde vylepšujete tu postavu, vylepšujete brnění a větší meč. Pavle, díky. Teď to dělám dále. Poslední věc, jednou větou. Kde ty vidíš sám největší příležitosti pro lektory, pro lidi kolem IT v kontextu tvé práce? Aspoň stručně na závěr. Taková motivace pro lidi, kteří třeba uvažují, že by šli na volnou nohu. V mém oboru v IT si myslím, že podívat se na věc, na technologii, která ještě není dneska úplně běžná. V mém případě to byly cloudové služby. Před třemi, čtyřmi roky ve firmách cloudové služby, co to je? Mělo to pár nějakých early adopters. Na tohoto a v lektorování? V lektorování mluvit, mít rád lidi. Já jsem zjistil, že mám rád úplně obyčejné, normální uživatele, že mě s nima baví komunikovat a pak něco znát, mě tím, co předat, pak to přijde samo. Super. Pavle, moc děkuji za rozhovor a přeju ti hodně úspěchů v dalším podnikání. Děkuji. Díky.